Děkuji. Děkuji všichni. Dobrý večer, dámy a pánové. Udělali zajímavou studii ve Spojených státech na mnoha milionech lidí, takže to má docela velkou vypovídací hodnotu, kdy poměřovali, kolik času tráví na mobilech generace mileniálů, to jsou ty 80 až 2000, a boomři, to jsou vlastně všichni starí, 46 až 64. Ty předtím ty mobily nemají. A ty mají přímou linku, ale... No a bylo to, víte, jak to bylo vždycky, že ty mladí furt na mobilech, ty starý na to nadávali. No a ty mileniálové si držejí dlouhodobě průměr 5,5 hodiny. Tyhle ty 80 až 2000. No a kolik mají boomři? 5 hodin. Jenom o půl hodiny míň. Mívali kdysi hodinu nebo kolik. Teď se to naučili. Ale jim to jde pomalu, tady a to, hele a to. Ale teďko mají o půl hodiny míň, čili jsou na tom skoro stejně. Rozdíl je v tom, že samozřejmě s tím neumějí tak zacházet, takže jim to furt pípá, neumějí vypnout ty upozornění. A ruší to ty mladý členy rodiny, protože rodiče pípají, kam se pohnou. A do toho, jak jsou pořád na tom, tak jim ještě pořád oznamují, co tam vidějí, což ty mladý popuzuje, protože oni to můžou vidět taky. To si ty starý neuvědomujou. Pak je obtěžují fotkama, když byli malí, jak byli malí. Což se jim nehodí, pak jim posílají fotky, jak jsou nahý na koupališti, to vidějí jejich vrstevníci, je to ostuda najednou a tak dále. A moc mě zaujal případ jednoho chlapa, který se takhle taky stal jaksi fanouškem internetu a říkal, že si na Instagramu udělá jenom takovou prezentaci svých dřevěných výrobků, který dělá. A začal tím, že tam dával ty své dřevěné výrobky, ale pak ho zaujali jiný výrobci dřeva, kteří dělali podobné věci. Pak ho začal zajímat dokonce továrna, která vyrábí stroje na zpracování dřeva, a pak se začínal zajímat o těžbu dřeva. A končilo to tím, že doma chtěl na celý rodině, aby se dívala na nějakou novou pilu, kterou se chystá koupit. Takže nedělejme, že mladí jsou obětí. Obětí jsme všichni.